už pár let vedením pořádku, nesouhlasím s tím a proto to píšu do svých řádků. Jste mystifikátoři, nebo spíš mystifikáři, je to mistake, vedou nás lháři. Žijou nám denodenně ve škole a nebo v práci, a pak nám říkají, že jsme svobodní jako ptáci. Demokracie v Čechách, jeden velký podvod, mystifikaci na každém rohu, politici odchod. Mystifikují nás v televizi, v rádiu, na internetu, všechno co se k tobě dostane, se k tobě má dostat. Nevěř ničemu, říkám pravdu, ale nemusíš věřit ani mně. Musíš si najít vlastní zdroje, který podle tebe ukazují na to, kdo tenhle svět doopravdy vede, a buď připravený, že pravda tě cestou dopadne. Třeba pravdomluvní politici by zněli takhle: říkej mi velký lhář, denně ztrácím svou tvář, a tobě chci radit do života, co dělat máš. Chci ti rozkazovat, přitom nedodržovat to, co sám nařizuju, svoje lidi okrádá. Lukáš prostředník na celý tenhle systém, a je mi jedno, že za to gesto budu zvaný kriplem. Nejsem ovečka, abych jen přikyvoval na to, co mi tlučou do hlavy a do řady se přidal. Nikdy jsem takovej nebyl, vždycky jsem se lišil, celý váš naprogramovaný život se mi vždycky příčil. A to se nezměnilo za všechny ty roky, odporuju autoritám, to jsou mý základní kroky. Nebudu ti říkat, komu máš věřit, a to jenom z důvodu, že to sám nevím. U svojí volky to poznáš podle pocitu, když vedle ní uleháš do peřin. Všichni mystifikujeme, je to nutkání, něco jak droga, prej to potřebujeme. Cože? Ale já tomu nevěřím, pro mě je jedinou drogou muzika, a to nezmí nikdy. Potřebuju slyšet tu pravdu, pravdu, a proto poslouchám hudbu. A právě proto jsme realist, okrem nadsázky od nás nikdy lež neuslyšíš. Okrem recese nejsme nikdy namyšlení, nemáme proto důvod, nemystifikujeme, jsme opravdoví. V dnešní době je těžký rozeznat lež od pravdy, zehoď masku, ukaž pravou tvář, poslouchej moje rady. Poslouchej moje rady, nemystifikuj jako 90% ostatních lidí na tomhle světě, okej? Okay? Nebuď mystifik stejně jako všichni ostatní.